Nacházím se kousek od Čertovky a chtěla bych vám ukázat místo, které znají spíš turisté než sami Pražané. Je to Lenonova zeď. Jdem se na ní podívat. Tak něco z historie. Tato zeď je pojmenovaná po zpěváku Johnu Lennonovi, který umřel v roce 1980. Po jeho smrti lidé scházeli, dávali sem květiny, zapalovali svíčky a začali sem psát písně od Beatles nebo nějaké milostné básničky. Tehdejšímu režimu se to nelíbilo, tak zeď roku 1981 přemalovali na bílo. Přemalovaná zeď změnila atmosféru a začaly se zde objevovat hesla proti komunismu. Tato zeď je symbolem svobodných ideálů. Slovo láska zde najdeme nejčastěji. Kromě slova láska zde můžeme také nejčastěji vidět symboly hippies a nebo květinové vzory, samozřejmě. Zeď byla nejčastěji přemalovávána na bílo, na zeleno nebo na šedivo. I dnes na zeď můžeme malovat a psát. Zeď patří řádu maltézských rytířů.